Vítejte u dalšího dílu tutoriálu na Adobe Illustrator. V tomto díle si řekneme něco o barvách, o vzornících, o knihovnách barev, a o tvorbě vlastních barev, o jim ukládání a dalším využití. Dnešní tutoriál se bude točit hlavně kolem těchto dvou panelů v pravém horním rohu, se kterými jste měli možnost určitě už pracovat při práci se základními tvary. A v tom smyslu, že jste si vlastně vytvářeli jakýkoliv základní vlastní tvar a mohli jste si libovolně měnit jejich výplň, případně jejich obrysy. A u těch obrysů samozřejmě můžete měnit ještě tloušku obrysů a tak dále. Nejčastěji jste asi využívali barvy, které máte v tom panelu Swatches, a nepokoušeli jste si nějak míchat vlastní barvy, protože přeci jenom ten základní panel Swatches nabízí poměrně širokou škálu základních barev, které nevypadají zrovna špatně a jsou využitelné pro lecos. Ale samozřejmě tu funkce míchání si vlastních barev, kterou uděláte právě přes ten horní panel barva, color, a tam můžete vlastně míchat ty jednotlivé barvy podle sebe. A jednak to můžete udělat tak, že kliknete dvakrát na buď na ten obrázek obrysu nebo výplně a vyběhne vám nové okno, kde si můžete různě měnit odstíny a vybrat si ten, který chcete, a dáte OK, tak se vám nastaví ta barva, kterou jste si tak nastavili. A jednak to můžete udělat přes slidery, které jsou v panelu, a ten slider bude buď RGB, nebo v kterémkoliv jiném profilu, který si tam nastavíte. A já to teďka mám RGB, takže vidíte, když můžu posouvat různě slidery jednotlivých barev, tak se mění barva. A samozřejmě můžete změnit profil na smyk. A teda potom, co si namícháte tu vlastní barvu, kterou potřebujete a která se vám teda prostě líbí, tak můžete si tu barvu uložit právě do toho panelu Swatches, abyste mohli v budoucnu ji užít znovu a nemuseli po každý míchat vlastně od nuly znovu. To uděláte tak, že když máte navolenou tu barvu, tak dáte jednoduše sem New Swatch. Když kliknete, tak vidíte, že si můžete vlastně pojmenovat tu svoji novou barvu. Ta hvězda. Zaškrtnete Global, aby se dalo využít i pro nové dokumenty. Můžete nastavit profil, který ten nový Swatch bude mít. A můžete případně ještě modifikovat jeho barvy. Co ještě důležité podotknout, je ta ikonka dole pod tou vlastní barvou. Je takzvaný web color, tedy vlastně úprava barvy do podoby, která bude využitelná na webu. No, ale je to důležité, když designujete nějakou grafiku pro web, tak abyste věděli, jak se vám vlastně ta vaše zvolená barva bude zobrazovat právě na webu. Protože web podporuje o něco méně odstínů barev, než když vytváříte grafiku offline. Taky můžete na tu ikonku web color kliknout, co vám to udělá, že to vám tu barvu vybarví tak, aby byla zobrazitelná i na tom webu. A co ještě ten panel color nabízí? Když máte zvolenou vlastní barvu, tak samozřejmě, když kombinujete více barev k sobě, tak je dobré znát takzvané komplementující barvy, neboli jednoduše laicky řečeno barvy, které se k sobě hodí. Můžete buď udělat tím, že budete mít vlastně barevný vzorec a vybírat podle toho, máte-li znalosti a znáte-li ten vzorec a víte, podle jakých pravidel se tam vybírá, nebo vám v tom ilustrátu může pomoci a jednak tím, že když máte zvolenou tu vlastní barvu a kliknete na podrobnější nastavení a dáte komplement, tak se vám automaticky navolí barva, která komplementuje dle barevného vzorce s tou vaší předchozí zvolenou barvou. A v tomhle případě to vás to vlastně hodí na druhou stranu toho barevného vzorce a k té žluté, co jsem měl, mi to navolilo
tu tmavě modrou, jak jste mohli vidět. Tak to. A nebo o něco podrobnější a rozsáhlejší nástroj je záložka Color Guide vedle záložky Color. Na to, když kliknete, tak se vám zobrazí okno, kde budete mít spoustu barevných palet přednastavených. A jsou to komplementující barvy právě k té žluté, kterou jsem měl. A jak vidíte, tak těch možností je tady skutku hodně. A můžete si vybrat z široké nabídky. Čemu to je dobré? Právě když třeba tvoříte logo, které má více barev, tak samozřejmě je vhodné vybrat takové barvy, které ladí k tomu oku, které jsou komplementující, které si příliš, řekl bych, neprotiřečí a hodí se k sobě. A ne každý má vlastně to oko, aby vybíral takové barvy od boku, a který by si míchal ty barvy takhle dle toho, jak cítí. A proto ten ilustrátor právě nabízí tuhle možnost těch přednastavených sad těch barev, které můžete určitě využít a vyhnout si tak problémům, jako že byste vybrali málo kontrastní paletu barev, nebo naopak byste vybrali barvy, které by byly zase moc proti sobě, nebo by do sebe naopak moc splývaly. Takže určitě doporučuji využít, pokud si moc nevěříte ve vybírání barev, jak jsem říkal, od boku. Kromě swatchů základních barev, které jste mohli využívat, popřípadě si je doplňovat o vlastní zvolené odstíny, jsou tady v ilustrátoru ještě tzv. Knihovny barev, které nabízí obrovskou sadu přednastavených barev, které můžete využít. A ty knihovny si otevřete kliknutím sem. Vidíte, že těch složek je opravdu hodně a hlavně jsou pojmenované. Takže budete aspoň tak tušit, k čemu jsou. A nejčastější užívaný bude asi složka metal. Kliknete na metal, co to udělá? A otevře vám to nový panel, kde budou právě ty swatche těch barev z té dané knihovny. A jak vlastně napovídá, že už ten název, tak metal obsahuje swatche metalických barev jednotlivých kovů. Ty swatche samotné nejsou pojmenované, jsou tam pouze hodnoty barevného profilu, abyste si mohli ty barvy nastavit znovu, pokud potřebujete, ale když ukážete právě na ty složky, tak vidíte, že ty složky jsou pojmenované. Máte tady například zlato, stříbro, ocel, měď, platinu a tak dále. A to se více hodí právě, protože mnoho log využívá takové ty efekty typu zlatý rám nebo stříbrný rám, stříbrné odlesky a tak dále. A mnozí grafici tímto právě ušetří čas tím, že nemusí ručně míchat různé barvy toho zlata. Takže přeci jenom ta žlutá zlatá je jenom o něco specifičtější než normální žlutá. Takže právě můžete využívat tyto knihovny, kde jsou ty barvy předem nastavené. A ušetřit si tím poměrně hodně času. Právě když si udělat tu žlutou hvězdu, tak... jak vidíte, jak jsem se vlastně předtím trefil docela už do té žluté, tak... tak jsem to vlastně týkám doupravil, aby to bylo... zcela zlato. A samozřejmě v těch knihovnách máte, krom těch solidních barev, tedy pevných barev, jako jsou ty metalické, nebo... máme i textily, jsou tady přímo i třeba paterny, neboli vzory. A když otevřete patterns, dekorativní, třeba dekorativ klasik, tak můžete udělat to, že vidíte, že ty barvy výplně už nejsou vlastně solidní barva, ale jsou přímo už nějaké vzory, které tam ilustrátor přednastavil. Vzory některé nejsou nejhorší, ale co můžu doporučit, tak opravdu ty vzory využívat jenom zřídka, protože přeci jenom ono je lepší pracovat s nějakými jednoduššími motivy nebo
po případě si ty platerny třeba vyrábět i ručně. A přeci jenom využívat takové ty tovární paterny není zrovna košer, když děláte nějaké unikární nové logo. Takže doporučuji zůstat u pevných barev a experimentovat více s nima. Co můžete ještě dělat s těmi swatchy? Je samozřejmě to, že když vezmete ten swatch do metalu a chcete si ho přidat do vlastního panelu swatche, tak můžete normálně tu barvu vzít a přetáhnout ji, kam potřebujete, klidně i do složek. Vidíte, už je tam. Samozřejmě ten panel můžete kdykoliv zavřít a vyhovat si ho později zase přes výběr knihoven. Co ještě důležité u využití metalických barev, například metalických, ne metalických, je to, že ono vlastně, abyste dosáhli toho efektu té zlaté, tak nestačí jenom vybrat tedy tu zlatou barvu, ale opravdu to chce přidat trochu efekty, co se týče odlesku a stínu. A to můžete udělat několika způsoby a já vám teďka ukážu jeden z těch triků, abyste tedy, kdybyste dělali například tu zlatou hvězdu, aby to bylo, působilo o něco více zlatě, než jenom takhle solidně zlatě. A takže se zkusíme teda přidat ten odlesk. Dáme si novou hvězdu, dáme bez obrysu a dáme tam gradient. Samozřejmě grafika, vektorová grafika je vlastně o experimentování a o kombinování různých motivů, takže ten odlesk se tam dal udělat spousta jinými způsoby, aby to vypadalo i líp. Po případě můžete vlastně na druhou stranu přidat ještě gradient tmavšího odstínu, to je zlaté, a aby to působilo ještě více plasticky. Co tady mám předem připravený, je tento zlatý rám. Vidíte, je velice jednoduchý a je to vlastně rám ze solidní zlaté barvy a přesto je daný právě ten světlejší gradient právě pro ten efekt toho odlesku. A takto jednoduchý rám by se mohl například využít pro dopisní papír, řekněme, když schováme na chvíli tu hvězdu. Tak jak vidíte, tak ten rám by se dal docela dobře využít pro jakýkoliv dopisní papír nebo při sázení časopisu nebo knihy nebo jakéhokoliv vícestránkového dokumentu. A přitom se jedná o velice jednoduchý prvek, který můžete vyrobit během pár sekund. A ten gradient tomu přidává právě ten 3D efekt a nepůsobí to tak úplně ploše. A tím jsme se dostali na konec dalšího tutoriálu. Já vám děkuji za pozornost a těšte se na další díl. Díky.